Hádají se o tom v hospodě. Ve firmách. Hádají se otcové se syny. Nejlepší je mít Hyundai i20. Opel Corsa. Škodu Fabii. Abychom zabránili rvačce, Špatné firemní investici. Rodinné tragédii. Rozhodneme za vás. i20 je nejdelší s největším rozvorem náprav. Corsa nabízí nejvíce místa na šířku. Pánové, nemáte na Fabii kufr. Nejmenší motor, litr, 116 koní. 1.2 turbo, 110 kobylek. 1.4 bez turba, 101 koní. Nechej si o turbu zdát. Nejvýkonnější je Corsa, nejslabší je Hyundai. Vykašleme se ale na papír. Co takové zrychlení? Víc jak o vteřinu Opelu Corsa Kinu. A další vteřinu já nadělím šnečímu Hyundai. Neboj se, naše chvíle teprve přijde. To víte, chlapci, nejnižší hmotnost a dobře poskládaná převodovka. Následuje kufrobraní. Nejdříve dovolenkový test. Potom dětský zátěžový. Kufry Hyundai spolkl bravurně. S rodinnými neskladnými a rozhodně nepravouhlými proprietami ale zápasil. Koník zůstal venku. Výsledná známka 2. Corze jsme nedávali moc šancí. Ovšem její 3D tvarované zadní víko dalo velikosti zavazadlového prostoru nečekaný rozměr. Málem se tam natlačilo všechno. Málem. Za 2. Fabii slečinka polikala zavazadla s největším apetitem a nakonec snědla i zelený autíčko a koníka. 1 mínus, holka. Losí test. Nájezdovka 70. Pravá, levá, žádný brzdy. Nejdřív všichni prubnem Corsu. Je to městský auto, není to ostrý řízení, je to marný. No. Na můj vkus by to mohlo být trošičku ostřejší řízení. Se mi zdá, že ne úplně to jde za tím volantem. Ale jo, ona jde, jenom se člověk nesmí bát a projede to. Tak se ukáž. Jo, Jo, to je slušný. Fabie je dobrý. fakt dobrý teda. Fabia, fakt dobrý. No tak to je nebice a dudice tohle teda. Ten rozdíl je propastnej. Ale dobrý. Krásný. To auto bezvadně drží, to mě překvapilo. Rozhodně ne taková jistota jako u Škodovky, ale ne taková rozevlátost jako u Corsy. Profiluje se jako české auto. Tak ho prosím naučte česky. Co to tady mám? Menu, phone, news. Ř tady chci vidět. Ř. Jinak ale interiér moc pěkný. Prvky výbavy na hranici luxusu. Vyhřívaný volant. Pánové, tomuhle se říká měkčené plasty. U Fabie tvrdolín, u Hyundai
naměkčeno v náznaku. Interiér Korsy hodnotím jako nejvíce holčičí. Panečku, Ty budeš mít kamarádů. Hele, a co váš infotainment? Mně v Korze připadá dost dobrý. Dotykový displej. Rychlý, pohodlný, praktický. Minimálně vyrovnávám, Františku. já tady mám větší digitálky. Ach si vyhřej volán, to tě uklidní. Rozhodně nejpohodlnější sedadla. Připadám si v nich z těch 3 nejautomobilověji. Plasty betonový, ale nasadili skvělý mimikry svojí strukturou. Otázka zní, co vzadu? Všichni tvrdí, jsme 5místní. Ve Fabii to ale znamená hodně se natěsnat. Hyundai nabídne víc místa pro kolena. Díky rozměrnému střešnímu oknu se ale snížila střecha, takže vzadu ti velcí jedou stylem zlomený vaz. Paradoxně nejméně sardinkovitě se cítili naši 3 chlapci v Korze. S Claudií Schiffer by prý hodili i Chorvatsko. Spotřeba? Rovná se. Cinky linky, peníze. Na dálnici proto dáme 50 kilometrů 90. Pak 50 kilometrů 130. Kdo bude pro peněženku svého majitele bíložravcem a kdo predátorem? Na šestku točím 2400 otáček, spotřeba 4,6, 4,7 litru. Tak to tak pořád přeblikává. Máme 2200 otáček a spotřebu 4,7 litru. Moje ručička se sekla na nějakých 1950 a jedu za 4,4 litru. Teď svižnější tempo. Po 50 kilometrech dálniční rychlosti, tedy 130, žere moje Korza rovných 6 litrů. Fabie 5,4 litru. i20 7,1 litru. Další disciplína. Za jak dlouho zvládnou naši adepti předjížděcí manévr? 3, 2, 1, pojď. Zrychlujeme na 3 z 80-kilometrové rychlosti s 15-metrovým odstupem za předjížděným automobilem. 3, 2, 1, start. Výsledky dle našeho nepotřebují komentáře. Tahle auta spíš než cesta do Chorvatska čeká tvrdý městský život. Jak moc budou žíznit ve vyprahlých ulicích? Na to dá odpověď městský okruh. Zvolili jsme kopcovitou aglomeraci s častým zastavováním na křižovatkách. Auta střídala pořadí, aby to bylo spravedlivé. Hodina jízdy, maximálka 50, desítky zastavení, Hyundai i20 se spotřebou 7,5 litru. To není nic moce. Vliv na to určitě měla absence systému start-stop. Moje Korza má spotřebu 6,3 litru na 100 kilometrů. To si myslím, že je paráda. Fabie 6,1. Uběhlo 5 let Už ho nechci, chtěl bych jiný Opel. a já Hyundai. Kam tím míříme? K zůstatkové hodnotě automobilů. Podíváme se, jak jsou na tom ceny ojetin předchozích generací našich automobilů. Tady platí, čím větší, tím lepší. Všeobecně ale počítejte, že váš kdysi nový Hyundai, Škoda nebo Opel ztratí asi 60% původní ceny. Dle tabulek Audatex. Tržní situace však může být odlišná a v bazarech si například Fabie drží vyšší cenu než zbylí 2 konkurenti.
veliké překvapení. Prostorný, tichý, dobrý poměr cena-výkon, originální design, vzadu spousta místa. Mínusy: nemá turbomotor, díky objemu platím vyšší sazbu povinného ručení. Pokud nechcete manuální převodovku, nabídnou vám opravdu prehistorický 4stupňový automat. A na oba konkurenty nestačí, pokud jde o počet jízdních asistentů. Oba moji soupeři se nabízí ve 3dveřové verzi. Po těch ale v našich končinách neštěkne ani pes. Fabii za nevelký příplatek koupíte jako kombi. Obrovská výhoda. Na druhou stranu nemá tak obsáhlou příplatkovou výbavu jako Corsa. Přesto mi přijde pro řidičské potřeby jako nejvhodnější širokospektrální antibiotikum. Široká nabídka motorů, včetně ostré verze OPC. Když chci, objednám si třeba i nezávislé topení. Prodává se i ve verzi LPG. Tolik chvála. Co mi vadí, je nemožnost spojení automatu s tímto motorem. Trošku mě zklamaly jízdní vlastnosti. Myslel jsem, že to bude lepší. Mluví se o tom v hospodách. Ve firmách. Hádají se otcové ze syny. My ale známe odpověď. Nedáme na dojmy, reklamní letáky ani sliby výrobců. Léta praxe nás naučila, že jediným objektivním měřítkem je přímé srovnání. Opel Corsa, Škoda Fabia a Hyundai i20 jsme proti sobě postavili v testech dynamiky, praktičnosti i ekonomiky provozu. Vítězem může být ale jen jeden z nich. Nejlepší výsledek po dnešním testu má Škoda Fabia. druhý Hyundai i20. Opel Corsa 3. místo. Tolik dnešní Škoda Hyundai o Corsi ultrarvačka a nashledanou opět za týden. Downsizing bude ve všech pádech skloňovat expert František. Zahájí dlouhodobý test nového Oplu Astra s litrovým turbocíválcem. Opačný extrém, atmosférická V12. Na uzavřeném letišti prožene expert Pepa Aston Martin Vanquish. Výkonem neomráčí, je docela ošklivá. Když jde ale o záchranu lidských životů, nikdo ji nezastoupí. Test hasičského speciálu Toyota Hilux. Extra strojtank T72 vezmeme do tankoškoly, přes výbavu až po brody a střílení. Jednoduše, dovolená, nedovolená, i příští týden je tady autosalon a bude stát za to.
Správnou odpovědí na otázku z minulého týdne, jakou rekvizitu jsme použili v testu Toyoty Verzo a Oplu Zafira, byla odpověď A. Vysavač. Výherce značkové přilby LS2 černé barvy od společnosti ASP Group Distributing. Inteligentní